Takhle vypadá sestava českého týmu. Už o tom byla řeč o těch drobných přesunech, jednak v útocích, ale také v obranách, kde bude hrát Jan Hejda společně s Michalem Jordánem. Ta dvojice Kovář nakládal zůstává pohromadě k Jaromíru Jágrovi a k Janu Kovářovi. Dnes se tedy přesun od Dominik Simono a Ondřej Němec s Petrem Čáslavou budou hrát pospolu s Červenkou a Novotným Erat. A ten třetí útok, kterému se zatím dařilo dnes znovu v trošku jiné sestavě, Radek Smoleňák doplní Petra Koukala a Martina Zaťoviče. Francouzi si pro dnešek připravili jedno překvapení. No já nevím, jestli překvapení. Florian Hardy bude v brance Francie a je to muž, který loni také chytal proti českému výběru a dlouho odolával českým atakům. Dnes tedy bez Cristobala Ueta a to, co je další důležitý moment. Stefan da Costa znovu není napsán v zápise, ale vypadá to, že na rozdíl od předchozího utkání v něm nebude zapsán ani na poslední chvíli. A to znamená, že se rozpadl ten nejproduktivnější útok. Už po několikáté vrátil na českou střídačku. Je zahájeno utkání. Francouzi vyhráli první buly a Manavien okamžitě nahazuje do útočného pásma. Červenka. Erát, ještě předávka a pravým betonem teď Novotného střelu vyškrábl Florian Hardy. A tady je muž, který měl největší šanci prvních minut. Červenka tam posunul Eratovi. Šikovné přihrávky, všechno backendem, tady to krásně přišlo Novotnému na hůl. A tak ta přihrávka byla malinko tečovaná. Simon se kuku nedostal, Janil vyváží. Rusel. No, dobře, Němec ho tam naučil plachtit vzduchem. A tady chtěl jsem říct šance pro Jaromíra Jágra, ale ta přihrávka mu nakonec uklouzla. Aha, vy už si s pukem věděl, David. Krásný bodyček. To slušně kotou plavmo. Teď je jenom otázka po tom nahození. Já jsem docela rád, že rozhodčí se k tomu nějak zvlášť nehnali, ale ono se to dá posoudit jako nedovolené brání. No, to je ten průšvih. Rusel už si taky na něco podobného stěžoval, ale je pravda, že na tomhle šampionátu mám pocit, že zase byl trošku vrácen ten trend. Nepískají se tolik tyhle ty bloky, jako se tomu pískalo. Pauli Holí se pískají hodně, ale tohle to patří do hokeje. Kovář. Tým už se staví do přesilovkové vzorce. Jágr vyjíždí zpoza branky. Hardy si klekl a nenechal tam prostor pro Jágra. Tady je Sobotka před brankou, šíhá Hertla, ale ten puk se mu odrazil. Těsně před ním už nestačil zareagovat. Tokrát naslepo před branku, kde neměl spoluhráče. Němec, Novotný. Němec a dobrá teč! Červenka dává gol! Němec výborně vystřelil a Červenka švihl svojí hokejkou, kterou sebral Hardymu jeho kouzlo. Těch nahozených kotoučů první třetině bylo hodně, konečně se něco ujalo. No, nejsem si tak jistý s tou tečí. Červenka tam připravoval, že by tečoval, ale když to vypadá, že ten puk prošel čistě. A ty vůbec jsi neviděl, vůbec nereagoval, jak byl po pokleku. To vypadá na čistou ránu, ten puk se nezavrtěl, letěl pořád. Sobotka, jeho pokus, který si ale Hardy pohlídal. Trejčík. Sobotka odstoupený a je to 2-0. Tak tohle je střelecký prostor, ze kterého je Hardy zranitelný, protože oba dva góly padly v podstatě ze stejného místa. No, našem se díky téhle šanci podařilo vlastně zcuknout francouzskou pětici těsně před bránou, že na modré čáře bylo spousta prostoru, měli jsme tam tři hráče. Sobotka prostřelil někde kolem Tomáše Hertla, který skvěle slonil před Hardym. Hardy mu ten puk propadl mezi rukou a tělem. Točka Lamperiera a přihrávka až ke Gutigovi. Lamperier.
Hekefe je v dobré střelecké pozici a Hekefe je snižuje na 1-2. Znovu nepokrytý obránce, který si sjel až na bod pro vhazování. Trošku podobná situace jako při tom našem gólu. Naše pětice, podobně jako Francouzi předtím, se hodně zhlukla kolem Pavelce, kolem naší brány. Oba dva obránci francouzští byli volní na modré čáře. Přišla ta přihrávka křížem. A Hekefe dokázal prostřelit to klubko hráčů před Pavelcem. Pavelec, tak jak golmani dělají v poslední době, šel dolů, šel do rozkleku, hlídal si spodek brány. Takže tím pádem tam vznikla mezera nahoře nad lapačkou. Ale přes jeho hokejku se povedlo rozehrát Němec na druhou stranu. Tady Kovář měl hokejku obráceně, než by teď potřeboval tu přidávku. Další tyč po Kovářově střele. Ještě jednou rana. Kovář takhle už tady na turnaj gól dal. Zkusil to znovu, trefil jenom horní tyč, Hardy je zase na kolenou, tam má prostoru horník pod horní tyčkou určitě byl. Tím Červenková šance a backhand. Nakonec zamířil nad. Na jeho hokejku a naštěstí netrefil. A tady je Jaromír Jágr, který najíždí z boku na Hardyho nakonec. Prostřelil Hardyho, ten hledal, kde má puk, ten prošel někde skrz jeho výstroj, možná mezi rukou a tělem. Dominik Simon už zvedal ruce, protože puk mu zmizel za Hardym, pod Pavelcem. A ještě jednou Jaromír Jágr, jeho otočka, ten puk prolétl Hardymu, ale vedle. Mezi betony, jo, ten pravý se puk otřel, jen těsně minul francouzskou tyčku. No a naši trenéři si berou dechový čas, protože tohle střídání bylo dlouhé. Naše pětice pod tlakem, zakázané uvolnění, nemohou vystřídat. Trenéři nechtějí riskovat, že tam bude unavená pětka. A tady je Jaromír Jágr, který vystartoval, takže ho nestihl. Víte, že v tom souboji ještě navíc upadl a Jaromír Jágr zakončoval backhandem mezi betony Hardyho. Šveli mu vyklepl puk, ale Jágr mu ho vrací na hokejku. Znovu Kovář, tentokrát se srovnal kotouč a Jágr doráží! Český tým vede 3-1. Tak stejně jako před rokem v Minsku, tak také dnes se Jaromír Jágr zapisuje proti Francii mezi střelce. Dobrá práce celého útoku, tam Dominik Simon dobře napadal, Jaromír Jágr vybojoval kotouč, Simon pak hezky nabídl Kovářovi, ten si udělal prostor a Jaromír Jágr se prosadil na brankovišti. Vidíte, gesto Žanila, který měl Jágra hlídat, ale prostě se k němu nedostal. Jágr si ho přistrčil chytře ve chvíli, kdy ten kotouč mířil na bránu. Žanil prostě Jágra neuhlídal. Peš. Jenom Kuráčkovi, ten se snaží přiklepnout Hertlovi a Hertl jde proti Hardymu. Hertl a Hardy zavřel ten prostor mezi betony. Ještě jedna šance a je to gól, který dává dnes po druhé Ondřej Němec. Tak Hertl letos nemá střelecké štěstí, to se s ním táhne celou sezonu v NHL, ale za to umí krásně přihrávat. Dobře se zorientoval v té následné akci, ale musím pochválit Jakuba Voráčka, který byl skvěle poziční ve střední pásu, poslal Hertla do samostatného úniku. Tomáš Hertl zkusil mezi betony, Hardy ztratil přitom hůl a tak, jak ji hledal, už nemohl utěsnit tu škvíru mezi betony. Tam brankář prostě má mít hůl a jestliže má hůl někde za brankou. Takže Ondřej Němec to trefil krásně a využil neozbrojeného Floriana Hardyho. A rozhodně dnes nebude Antoine Roussel moci svalovat výsledek na špatný let. Teď dobrá střela, ještě Sobotka a dorážka Červenky, který zvyšuje na 5-1. Tak i v tomhle utkání si český tým připisuje využitou přesilovou hru. Tam byli Sobotka s Červenkou, koukali se jeden na druhého a měli spoustu času na to, aby zkusili nějakou dorážku. A
Další bod si připíše Ondřej Němec za to nahození na Hardyho. Už tady to vypadalo na střelu, Ondřej Němec měl před sebou volno. A vidíte červenku se Sobotkou, jak jsou tam dva sami před Hardym, mají spoustu času. A Sobotka to udělal dobře, on by to měl na backhand, to je těžší. Nechal to červenkovi a mu se podařilo tentokrát o tyčku ten puk líznout do sítě francouzské branky. Tak jak jsme ve druhé třetině mluvili, že ty tyčky lížeme zvenku, tak teď to bylo přesně naopak. Němec dnes si skutečně vylepší sebevědomí i osobní statistiky, ale ty nejsou až tak důležité. Tady je prohození, které bylo v pořádku a Hardy se nenechal ukličkovat Kovářem. Znovu Kovář, byl zpátky na Erata. Čáslava, Němec. Zkusí hat-trick, nakonec nabízel na dlouhou hůl Eratovi na teč. Kovář stojí na brankovišti a strká se tam s Hekefejem. Nakonec byl Hekefejem zahákovaný, ale to už se ani vylučovat nebude, protože je konec zápasu. Rozhodčí ještě od sebe oddělují Kováře a Hekefejeho. Český tým si připisuje na turnaji další vítězství.